Vás všechny pěkně zdravím, poslední no to bylo hezké, já jsem to včera vykládal, akorát člověk neví, co se z toho vyvine, takže se lekne, jo, jako, ale tentokrát se to povedlo, že došlo k výraznému porozumění, ano, to se mně moc líbilo. Všechny vás pěkně vítám při posledním pondělku. My jsme to tento týden měli tvrdé, neboť jsme včera skončili až o 8:30 večer a to už je, jako když člověk musí před 5:00 stávat, tak je to takový jako tvrdý čas, ale absolvovali jsme poslední nedělní školu letošního semestru a první letní školu, pokud budeme nějaké letní školy v tomto létě organizovat, a včera to vypadalo tak, že budeme. Jediná chyba byla v tom, že bylo příliš mnoho jídla na počet účastníků. Já jsem říkal, že bude 20 lidí, no ono jich bylo potom asi 16 nebo 17 se mnou, takže chyba nebyla velká, ale jako zbylo nám toho tolik, že to budeme jít celý týden a jako dostal jsem samozřejmě vynadáno od svojí hodné ženy, která celou sobotu kuchtila a vařila a pak se jí nepodařilo přebytky, ještě tam lidi zapomněli své výslužky, no bylo to prostě veliké, tak kdo jste nepřijeli, tak jste o lecos přišli, jedna účastnice přijela i s vyvrknutým kotníkem a jo, bez měst to skončilo částečnou procházkou přírody, někteří místo té procházky přírody poseděli se mnou nakonec u Brandy a to jako nebylo vůbec špatný. Tak, je mi ctí vám oznámit, že atestat, že nebudeme psát ten test, jako jsme ho psali tady, test se bude tentokrát psát jenom v kurzu Kořeny evropské tradice a bude se psát doma, ne ve škole, takže už se mě na to někteří ptali, zdali bude příští týden, bude v pátek přednáška bude normálně, nebo teda jenom oznámím, jak to ten test je. Místo testu máte dvě možnosti, jak si výrazně pomoci k atestaci. V podatelně je k dispozici text už několik let velmi důležité Husserlovy knížky, ona to má malý formát, asi 100 stránek, není to žádná bichle, která se jmenuje Filozofie Strenge Wissenschaft, to je programové prohlášení toho, co chce fenomenologie udělat. Ten program se v jakémsi smyslu řídí tím, co jsme tady tento semestr udělali. A váš úkol je napsat referát, eventuálně poukázat na ty body, které se vám spojily s tím výkladem. Ten referát je za 20 bodů, pokud jste trochu chodili, tak dohromady vám to bohatě hodí atestaci. Pokud by někomu chyběla, může samozřejmě zpracovat kterýkoliv referát, který v té podatelně je, ohodnotíme mu ho a počet bodů založí tu atestaci. Já jsem si to letos vymyslel tak, že kdo chce jedničku z fenomenologie, tak by měl napsat ten referát z toho Husserla. On je tam asi, já nevím, možná už 5 let a za tu dobu to možná 3 nebo 2 lidi napsali ze všech těch studentů. To je velká chyba a doufám, že to v letošním semestru bude trochu lepší, že teda překonáme minimálně o 100% ten počet referátů, který tam zatím byl podán. Pokud jde o účastníky univerzitní třetího věku a chtěli by pracovat, když se domluví s Mirkou Havelkovou, svojí šéfovou, ona vám ten přístup do té podatelny zařídí a můžete napsat referát také. Někteří účastníci to tak dělají, atestaci za to
nedostanete, ale kdybyste se rozhodli v příštím životě, nemyslím posmrtném, myslím ve svém dalším životě studovat, tak se vám ta atestace započítá. Jo, tedy, jo, ať je mu 16 či 70 let, mladý ach mladý, je soudruh Stalin. Zahadil jsem pro vás ještě jeden, nebo zahadím do té podatelny ještě jeden referát z Heideggerova textu Svět jako obraz světa. Ten je ještě asi o polovičku kratší než ten Husserl. Ještě tam není naskenovaný, ale během tohohle týdne se tam objeví a ten je, a bude mezi 15 bodovými referáty. Ten text je důležitý, my jsme ho četli v rámci nedělní školy a včera jsme tu četbu završili. To znamená, je také v rámci těch nahrávek, je k dispozici ta komentovaná četba. Ten text celý má dohromady i s dodatky asi 60 malých stránek. Jo, takže to není, je to těžký text, stejně jako ten Husserlův, ale když to náležitým způsobem zpracujete, tak je to skvělý. Pokud byste si chtěli vybírat mezi těmi ostatními, tak jeden z nejdůležitějších textů k této problematice a vůbec k celému studiu je text Hanse Georga Gadamera Problémy dějinného vědomí. To je cyklus 5 přednášek, které Gadamer přednesl jako čerstvý emeritus, to znamená po dovršení 65 let, odjel na univerzitu do Leidenu a tam ty přednášky přednesl, to je rozvrh jeho epochální knihy Wahrheit und Methode. A my, když jsme se s profesorem Sokolem měli na začátku 90. let, jsme měli asi 6 let grant, který měl za úkol doplnit v produkci humanitní vzdělanosti a zejména filozofie mezeru, která vznikla za normalizace. Jo? Takže jsme dostali nějaký peníze k dispozici, aby jsme iniciovali překlady prací, které v češtině chyběly. My jsme chtěli přeložit Wahrheit und Methode a protože jsme si mysleli, že když si to začal překládat Jiří Němec a Jiří Němec v té době ležel už na smrtelné posteli v nemocnici, tak jsme ho navštívili ještě u té poslední zastávky a chtěli jsme na něm, jestli z toho jeho překládání něco zůstalo, že by se to eventuálně použilo jako základ toho překladu, který by Vyval Sokol udělal. A Jirka tenkrát říkal, jo, to podlehlo času, jo, ale víte, ono, ta kniha, už celá překládat, to nemá cenu, to je ztráta času a ta metodologická diskuze, která tvoří polovinu, větší první polovinu té knihy, to dneska nikomu nic neřekne a jo, já, když si najdete ty Gadamerovy přednášky z Leidenu, tam je to všecko a ono to má, já nevím, 70 stránek. Takže to byla jedna z knih, který jsme nechali vytisknout v tehdy neslýchaném nákladu 1500 výtisků. A on si to pak nikdo nekoupil. Já jsem jich koupil pro školu 60. Jo? A ještě jich je 60 v tom katalogu. A myslím, že 59 z nich je panenské, kdyby byly nerozřezané, kdyby se knihy už nerozřezávaly v nakladatelství, tak by byly všechny podle mě nerozřezané. Tu 60., kdyby vám nabízeli ke kpučení, tak tu si neberte, to podtrhal nějaký úplný maniak, jednak to potrhal všechno, jo, a jednak ještě přesto čmáral, zřejmě zoufal nad tím textem. Ten text není těžký, ale kdykoliv při četbě těchto textů na něco narazíte a nevíte si s tím rady, je trapné, že to musím říkat, ale od toho jsou konzultace. Tehdy máte přijít za tím učitelem, zatímco dneska lidi chodí na konzultaci s otázkami, nejčastější otázka na konzultacích je, jestli jim můžu říct, kolik mají bodů. Jo, no.
to je jako, no, jo, já nevím, no, jako nevím, k čemu bych to přirovnal, ale je to docela směšný. Ale tak na toho Gadamera se taky podívejte, když už při téhle příležitosti ne, tak kdykoliv později, bývaly časy, kdy to psala, já nevím, polovina studentů v průběhu studia bakalářského. Projevilo se to na úrovni bakalářských prací neuvěřitelně. Jo? To je jako, to je to, o co jde v hermeneutice. Jo? A hermeneutika je základní metoda duchověd. A Gadamer tu moderní hermeneutiku dobudoval. Dneska je k dispozici překlad Wahrheitens Methode, časem někdo přišel na to, že by se to přiložit mělo. Můžete si to přečíst v tom originále a dáte mi za pravdu. Bohužel všichni, kdo to otevřou, tak po prvních 30 stránkách zjistějí, že to číst nebudou. Jo, jako, tak už se svět vyvinul, zatímco tohle vydržíte číst do konce. Naším úkolem je dneska dotáhnout ten výklad fenomenologické redukce do konce a měly by tam být dvě kritické vložky patočkovské. Jedna, která se týká expozice fenomenologické redukce v knize Idea fenomenologie, a jedna, která se týká toho rozvrhu, který bychom měli tady dneska projít, který se týká knihy Ideen zu einen reinen fenomenologii prvního dílu. Jo? Ta kniha má tři díly, ale jenom jeden z nich vyšel za Husserlova života, zbývající dva jsou vydány z pozůstalosti. V té expozici ideje fenomenologie jsme dospěli až k motivu, který udělal Husserlovi jaksi velmi nepříznivou reklamu. To je ten fenomén konstituce. Ukázali jsme si, jak se předmět konstituuje v poznání a jak je relativní k prožívání, protože prožívání je to jediné, co v procesu poznání je evidentně dáno. To je ten Descartesovský motiv, ten motiv reflexe. To, že něco prožívám, je originální, zatímco to, co prožívám, originální není, ale je k tomu prožívání korelativní. Tohle to je ten základní motiv. Není zde ještě uzavřen dvojí základně odlišný způsob bytí těch dvou struktur. A v tom smyslu se dá říct, že expozice idei fenomenologie ještě nenaplňuje ten původní Husserlův spekulativní úmysl, jak odůvodnit idealismus zvláštního druhu. Idealismus, který ukazuje, že smysl bytí světa je pouze ten, že svět je intencionální útvar transcendentální subjektivity. Jo. Jako ta kritika na Husserla spadla, že to je subjektivní idealismus. Jo. Že Husserl pochybuje, to je jako samozřejmě čiré nedorozumění, ale z té terminologie to takhle může být interpretováno. Je to samozřejmě hloupé nedorozumění, ale takhle to je. Víte, já jsem tady minule říkal, nesmíme si myslet, v češtině máme pocit, že svět je ekvivalent toho slova, svět je příroda. No, nebo vesmír, že je ekvivalent toho pojmu svět. No to není. To vesmír jako je předmět speciální vědy, která se jmenuje astronomie. Jo? A ta nám ukazuje, že pohledem astronomie přes různý přístroje, jo, lze vidět to, co podle těch přístrojů tam někde je, jo, do poměrně značné podrobnosti.
A jo, tím nechci, já nechci říct, že hledisk, když mluvíme o světě, jde o něco jiného. Svět je horizont, který je jaksi poznatelný, pochopitelný. Ale tento horizont, kterým se zabývá astronomie, ten prožitkově pochopitelný není. To prostě prožít nemůžeme, dokonce ani Gagarin nebo jiní astronauti, a ve všech případech u těch astronautů, kteří se dostali na orbitu nebo na měsíc, jako došlo k nějakému jako vlastně existenciálnímu otřesu. S těmi lidmi se něco zásadního stalo, protože prožili něco, co je nelidské. Prožili, já nevím, jestli jste četli, jak se jak je to s tou první větou, co ten Armstrong pronesl na měsíci. Četli jste to? No, to teda, já nevím, jestli to tady vůbec můžu říct, jo. No, teď už je Armstrong, myslím, po smrti, a jo, jako ta věta byla do veřejnosti formulována tak, že je to malý krok pro člověka, velký skok pro lidstvo. No jo, ale on řekl něco úplně jinýho a je to sprostý. No tak neříkejte to na mě, já to řeknu, no, když už se nás takhle navnadil. On řekl, paní ta a ta, řekl to jméno, to jsem zapomněl, jo, už si ho tam může dát, už si ho může dát do huby, říkal. Jo. No, protože jako jeho vzpomínka z dětství byla, že sousedova, že zaslechl hádku mezi sousedy a ta paní na něj řvala orální sex, jo. To leda, jako, že by to k tomu přistoupím jenom tehdy, až bude někdo na tom měsíci. Takže Armstrong, když vystupuje, říká, už si ho tam může dát. No tak, jako, jo, to je ten, jako, jo, jako, to, že to takhle bylo, to je naprosto nepochybný, protože se zachovala nahrávka, ale okamžitě ještě jako přišli na to, že pustit to do veřejnosti, tak je konec s vesmírnými lety, to tenkrát. Jo, dneska odhadlal jsem se vám to dokonce říct a styděl jsem se víc než vy, jo, protože jako přeci jenom tenkrát, jako že něco takového jako orální sex existuje vůbec. No, to by veřejně nikdo nepřispustil, jo? Jo, takže svět je něco takového, co je horizont smyslu pro nás. Jo? Je to ten zážitek, že všechno patří do nějakého celku. A proto můžeme v přeneseném slova smyslu mluvit o tom, že jako každý má nějaký svůj svět, a na tom, že máme svůj svět, je důležité, aby ten svět jsme pokud možno s někým sdíleli. Jo. Lidé, kteří se takzvaně zblázní, jako ztratí tu schopnost sdílet svět s těmi ostatními. Jo. Proto může husserlovský idealismus tvrdit, že smysl bytí světa je pouze v tom, že svět je intencionální útvar, tedy my se k němu vztahujeme, transcendentální subjektivity. A transcendentální subjektivita, to je husserlovský pojem, který se snaží říct, že všechny jednotlivé subjektivity, jo, předpokládají jakousi celkovou subjektivitu, jo, která vytváří nějaký takový smysl. Rozumíte mě, co chceme tím říct? Jakoby, mohli bychom mluvit o něčem takovém, jako je vědomí lidstva.
Jo? Vědomí lidstva tedy, které se týká všeho toho, co bylo, prožilo se a zůstalo z toho nějaká stopa, toho, co prožíváme, i toho, co budou prožívat ti další s námi, kteří budou s námi tento smysl sdílet. Bez něčeho takového, jako je smysl, smysl jako takový, celkový smysl, není možné jako konečná bytost žít. Nebo respektive myslitelné to je, ale odhodlání se k tomu žít svůj život jako nesmyslný, to je téma Kantovy kritiky soudnosti, té poslední knihy. Tam Kant používá metaforu takový nějaký Spinoza, myslí Barucha Spinozu. To je unikátní myslitel v dějinách, který tuto nesmyslnost učinil tématem a dal jí náboženské jméno, panteismus. Vyloučili ho ze všech náboženských společností té doby, jo, jako, jo, prožil život, který byl horší než peklo, jo, ale jako on v té věci naleze zalíbení. Když chcete někdy říct, nebo když někdy jen tak utrousíte, že jste ateisté, jo, tak to nemyslíte vážně. Jo, nikdo nemyslí svůj ateismus vážně, protože ateista je ten, který přijal to rozhodnutí, že žádný takový smysl neexistuje. Jo? Všechno je úplně, no já jsem chtěl říct prostý slovo, ale tady to český slovo k hovnu, jo, na hovno, to nemá správný význam, protože to by k něčemu bylo, kdyby to takhle bylo. Hovno není žádné nic. Jo? Všechno je úplně nicotný. Všechno je jenom náhoda. Jo? Všechno je nám putná, se říkávalo za mýho mládí, jenom když nám bomba chutná. Já tohle se na fakultě nesmí říkat kvůli Martinovi, jo? Jako rozumíte, co vyjadřuje tohleto nihilismus? Nietzsche není žádnej nihilista. Jo? Nihilismus je tohleto, jako ta považování nesmyslu za smysl. To je hrůza. S tím se žít nedá. Jo, jako proto je potřeba nějakou jako morální teologii, Husserl by řekl, transcendentální filozofii anticipovat, vyjádřit. Jo? No a tedy, jestliže je patrné, že výsledkem ideje fenomenologie je postavit před oči filozofujícího vznik transcendence. Tak teď jsem to tady řekl, jo, jako smyslem toho programu je ukázat, že bez toho, co přesahuje to, co je, a tady my jsme si říkali transcendence a imanence. Imanence je to, co je uvnitř a transcendence je to, co je venku, jo, to, co je mimo ten můj vnitřek, jako úkolem fenomenologie je ukázat, jak to, co je venku, vzniká, jak se k tomu dostaneme, protože to není samozřejmé. Jo? Proto taky ta námitka, že Husserl, když mluví o konstituci, je subjektivní idealista, je úplně na hlavu postavená. Husserl právě naopak se snaží ukázat, za jakých okolností to, co je venku, můžeme připustit jako existující. Richtig? Jo. Takže ten úkol ukázat vznik transcendence v rozvrhu fenomenologické redukce, jak je podán v ideji fenomenologie, není splněn. Je patrné,
musíme Husserlovi uznat, že prokázal, že transcendence je relativní k imanenci a imanence sama obsahuje v transcendenci jako neodlučný rys. Ale není ukázáno, že by imanence byla původnější, základnější. V tom výkladu, jak jsme ho tady prošli, je patrné, že imanence a transcendence jsou stejně původní. Akorát k té transcendenci přicházíme později než k té imanenci. Ale jsou stejně původní. Jo? A tedy není-li možná transcendence bez imanence, zde není ukázáno o nic více, než že by imanence byla možná bez transcendence. Jakási geneze, jakýsi vznik transcendence, to jsou u Husserla spíše formy, rozmanitosti, stupně transcendentálních objektivit, které se od stupně ke stupni vzájemně na sebe odkazují a nejsou to originální skutečné složky, z kterých by se transcendence skládala. A přesto, že objektivita je korelátem procesu prožívání, pak transcendence není vyvozená, ale je předpokládána. A fenomenologie má být nadvěda, která se obejde bez předpokladu. Takhle to Husserl řekl. Ale to, co se rozhodl udělat, jako nakonec po všem tom konání se ukázalo, že on to neudělal. Transcendence je sice vyvozená, ale jako předpoklad. A aby nebyla filozofie metafyzická, jo? To meta tam znamená to, že je něco mimo toho, co je uvnitř. Aby nebyla metafyzická, no, tak by musela být bez předpokladů. Jo? No, ale to bohužel není tak snadný. Takže prožitková struktura se chápe jako produkující aktivita, přičemž konstituce, o níž Husserl mluví, má sice na subjektivní straně syntetický a tedy aktivní a tvořící charakter, ale na straně objektivní každý poukaz k nějaké utvořenosti chybí. Interpretujeme-li tedy tvořivý charakter konstituce analogicky k matematickým a logickým předmětnostem, což je Husserlův případ, pak lze namítnout, že i zde lze hájit objektivitu příslušných útvarů, matematických nebo logických, a že v žádném případě pravdivost matematických pravd netkví v spontánní vytvořenosti. Jo? Jako matematické útvary nevytváříme, ony jsou zvláštním způsobem objektivní. Jo, jako ten spor, který v matematice probíhá, to jsme si říkali, to je radikální varianta sporu mezi realisty a nominalisty. Jo. Existují matematické pojmy, jako je třeba kružnice, nebo jako čtverec, jo? Nebo jedna, jo? Tři, jo? Jako existují skutečně, a nebo jsme je vymysleli. Jo? Jako všimněte si, tady záleží na tom, jaký postoj zaujmeme. To není tak, že pravdu mají buď realisti, nebo nominalisti, a v tom případě, že mají pravdu nominalisti, tak realisti lžou a vice versa. Jo. Vždycky v tom sporu mezi nominalismem a realismem, který existuje, jak jsme si říkali, od vystoupení Sokrata, malý sokratovský školy a Platón, tuhle věc řešej.
To, že malé sokratické školy jsou proti Platonovi nevýznamný a jedna z nich je nominalistická, kynici, jo, to ukazuje, že v Platonově době se zdálo, že to řešení realistické je jedině správné. Ono se to zdá do dneška. Husserl byl matematicky co? Realista nebo nominalista? Richtig to nikdo. On byl realista. Dokonce Petr Vopěnka, oddaný Husserlovec, jo, byl v českých poměrech i za komunistů chápán jako hlava české realistické matematiky. Dneska je převážná většina matematiků nominalistická nebo realistická. No, nejdřív musíme říct, jak kterých matematiků. Jo? Těch, kteří jsou matematici a nezabývají se výpočetní technikou, tam je to jak? Prosím? To jsou nominalisty? Ne. Ty jsou skoro všichni realisti. Jo? To se projevuje u těch lidí tak, že oni jsou skoro všichni hluboce nábožensky založení. Jako, kde jsou ty pojmy, jo, jsou-li reálné, kde jsou? Jako ta realistická odpověď, no, jako patrně u Boha. Jo, jako to, že jsme obrazem Božím, řečeno, v našem náboženském okruhu, znamená, že k těmto entitám, které se v našem světě nevyskytují, nějakým způsobem můžeme, rozumíte? Jako, jinak bychom se k ním nedostali. Jo? A jo, jako, které, stalo-li by se, že nějaký animalové se naučí chápat to, co jsou matematické pojmy, tak překročili tu bariéru, takhle by to oni chápali. V těch, co jsou matematici, kteří se zabývají početní technikou, jo, tam je ten nominalismus zajímavý tím, že otázka zní, byl internet před tím, než ho ajťáci vymysleli? To je ta otázka. Buď nebyl, jo, nebyl. A pak jsme tedy ho vymysleli my, to znamená, že jsme nominalisti. Pozor. A teď je internet nebo není? Když jsme ho vymysleli. No, zkuste někde vážně nominalisticky tvrdit, že internet není. Jo, s tím byste moc neuspěli. Jo, nehledě k tomu, že jako kdyby jsme přestali internet používat, jo, například by nám to Babiš se Zemanem zakázali, jo, přestal by existovat. Jo, to je velmi zvláštní. Tady zrovna máte ten zážitek, já jsem tady říkal, přírodní zákony jsou, jo, tak jako ta základní vědecká myšlenka novověku je, že přírodní zákony jsou od Boha, pozor, jo, Bůh je zaklel jazykem matematiky tak, že jim nepoučení nemůžou porozumět a úkolem lidstva je dobrat se k ním a až tím úkolem projdeme, tak se vlastně zbožštíme, jo, jako lidstvo nahradí Boha. To je ten velký příběh pokroku. No, nějak podobně těm by se Newtonovi a těmto lidem by se internet těsně líbil. Jo, protože tam vlastně, jako teď vidíte, co tam všechno je. Zároveň také na internetu nejlíp vidíte, že to není tak, že by tam byly jenom ty přírodní zákony,
Jo, někteří blázni si myslí, že všechno, co je na internetu, je pravda. Jo, velká část toho, co na internetu je, rozhodně větší část toho, co tam je, pravda není. Jo, už proto, že to nikdo nestačí aktualizovat. Jo. Jako, to probíhá, ta aktualizace probíhá tak, že oni vám o tom jenom říkají, že něco aktualizovali. Vy si nekontrolujete, jestli to opravdu udělali. Spousta těch věcí se děje sama sebou. No. Takže ta věc, jak se to s touhletou záležitostí má, my bychom skoro platonsky řekli, že to je záležitostí víry. No jo, víte, ono jako, teda, to je, já se teď dopouštím strašného kacířství, nebezpečného. Má víra ve vědě místo? Nemá. Jakmile vědec začne věřit, tak by měl nechat ty vědy, aspoň na chvilku. Jo? On musí nechat předtím, než vstoupí do laboratoře, jo? Schodí ze sebe víru, oblíkne si ten bílej nebo jaký plášť a tím, jako na tu dobu, co je v té laboratoři, tu víru nemá, pak se vrátí do života, jo? Z té laboratoře a zase jí má, aby mohl žít, protože jako, aby žil jenom jako v tom světě, v který se před ním otevře, ten, tom světě, řekněme, astronomie, tam se žít nedá. Jo? To je ten příběh, který známe z Platona. Proto jsem tady v těch pátečních přednáškách dokládal, že Platon je vlastně vynálezce víry. Byl Platon vědec? Nebyl. Platon vědec nebyl. Jako věda vznikne až u Aristotelovy žáku. Ani Aristoteles nebyl vědec. Aristoteles se to furt snažil udržet všechno pohromadě. Ty žáci přišli na to, že to nemůžou udržet pohromadě a že se musí specializovat. Věda je vždycky specializovaná. Jo? A co chce udělat Husserl? Nechat vědy v té jejich specializovanosti, ale vytvořit pro ně něco takového, jako je filozofie, která bude, ale strenge Wissenschaft, tohle to má, jo, přísnou vědou, protože žádná věda není náležitě přísná, jo, protože nemůže postihnout celek. To by měla udělat fenomenologie. Každý vědec by měl být v Husserlově smyslu fenomenologicky kvalifikován. Předtím, než se začne zabývat nějakým konkrétním výzkumem. Tohle je ten problém. A teď si tedy řekněme, že od idea konstituce znamená v podstatě, že s reální imanencí podstaty prožitku je slučitelná transcendence samodaného. Toho, co se nám dává v originále, jak jsme si tu ukázali, kterou v tomto ohledu lze prohlásit za druh imanence, neboli transcendence v imanenci, to je ten největší objev. Má-li proto být ukázáno, že absolutní danost reflexivního vědomí skutečně znamená přednost subjektivního bytí před objektivním, pak musí tato přednost být blíže odůvodněna. To se v tom rozvrhu idei fenomenologie nestalo a proto po necelých 10 letech, 10 let trvalo na to, než si sám sobě Husserl odpověděl. To je otázka ideen 1, to je 1916, když to máme datovat. Teprve z jejího hlediska, z ideen 1, je tedy pochopitelné,
Proč zde Husserl věnuje tak široké místo vylíčení ideje světa? Teď se ukáže, že jako vlastně mezi těmi ideami ta idea světa je nejdůležitější. Tato idea závisí na regionálním eidos hmotného předmětu. Hmotný předmět ideje světa je příroda. Jo? Proto nyní v Ideen Husserl předesílá vlastnímu výkladu o fenomenologické redukci dlouhý systematický výklad o světských zkušenostních vědách a teorie eidos a eidetického podkladu vědění. Věděli jsme, že smyslem nauky o eidos je rozvržení soustavy eidetických disciplin, jakási systematizace věd regionálních ontologií, které spolu s formální ontologií rýsují analytické a syntetické a priori pro všechny světské, tedy v přirozeném postoji. A co to znamená přirozený postoj? Husserl řekne přesně. Přirozený postoj znamená víru ve svět. My všichni věříme tomu, že žijeme ve světě. Jo? No, existuje alternativa. Víte, co to je souvislý sen? Teorie souvislýho snu? No, to je ta myšlenka, že to všechno, co kolem nás je, se nám zdá. Jo? Já, když jsem onemocnil tou obrnou, tak jsem, to mi byly 4 roky, a první rok onemocnění jsem byl ještě v Jánských lázních na léčbě v doprovodu matky. Potom komunistická strana rozhodla, že matky jako zatěžují svou přítomností ten provoz lázeňský a že daleko lepší a intenzivnější léčba bude, když ty děti tam budou bez matky. Takže jsem jako 5letý dítě 16krát posléze v průběhu let, 16krát strávil cyklus léčby v Jánských lázních, který trval 2 až 3 měsíce, pak mě pustili na 6 neděl, zhruba 6 neděl domů podle kapacity. Jo? A bylo to hrozný. To si jako, jo, jako, říkám to tady jenom proto, ne, abyste mě litovali, ale protože jsem vytvořil teorii souvislého snu, aniž jsem věděl, že něco takového existuje. No, já jsem prostě, abych to přežil, tak jsem si myslel, že těch 2 měsíce v těch Jánských se mi to, že, to je za, že se mi to zdá. Jo? A jo, pak domů přijedu, to, že přijedu domů, je konec snu a teďka žiju. Na tom životě bylo nejstrašnější, že ačkoliv jsem byl na začátku úplně malý dítě a neuměl jsem číst, tak jsem věděl, že ta zpráva, že už to přijde. Jsem nevěděl, že to trvá takhle dlouho. Dítě nemá takovýhle představy o čase. Ale viděl jsem, jak vypadá ta obálka, když to přijde. Jo? A celý ten život byl skutečně těžký, ten sen nebyl těžký. Těžký byl ten život, to čekání na tu obálku. A je zaznamenáno v mé biografii, já si na to nepamatuju, ale jednou, několikrát jsem pro změnu byl ne v Jánských lázních, ale v Teplicích. No, tam se mi to zdálo lepší pravděpodobně proto, že jsem tam byl méněkrát a že to byla změna. Ale jednou mě z těch lázní propustili už a táta mě vezl domů a na té trase posouvali vlaky. Jo? A my jsme seděli v tom kupé ještě s nějakými staršími manželi a teď ten vlak jel zpátky. Jo? A ty rodiče, ty dva starší lidi udělali vtip a říkali, vidíš, oni tě chtějí
v těch Jantkách nebo v těch Teplicích, těch chtějí zpátky. Jo? Jo, proto jedeme zpátky. A já jsem omdlel. Omdlel, jedinkrát v životě jsem omdlel. Jo? A jako pamatuju se jenom na to, pamatuju se na výraz těch dvou manželů, trošku vypadali tak, jak Geisler tady teďka, jo, jako oni byli úplně vytřešení, oni nade mnou se skláněli, já jsem ležel na zemi toho vagónu, oni se nade mnou skláněli a byli úplně vytřeštění z toho, co udělali, jo, protože to bylo přece for, jako, no. A tohle je ono, jo, jako souvislý sen, jo, to je argument velkých filozofů, jo, jako myšlenka, že život vůbec je sen, jo, to jsou velká literární díla, jo. Chci říct, že Husserl teď najednou ukázal, že ta otázka té nadvědy musí být vyřešena ne na principu vědeckosti, ale musí být vyložena v terénu víry, víry ve svět. A teď máme před sebou dvě možnosti, v který svět budeme věřit. Máme na jedné straně svět vědy, jo, a na druhé straně máme svět, kterým žijeme. Tomu světu, v kterým žijeme, bude Husserl říkat Lebenswelt. Patočka to překládá jako přirozený postoj. Myslím si, že to není dobrý překlad. Správnější je ten svět našeho života. V kterém světě žijeme? No žijeme v tom, já jsem to tady říkal, na tom heliocentrismu a geocentrismu. Žijeme ve světě heliocentrismu. Žijeme nebo nežijeme? No nežijeme. Jako my nežijeme tak, že se pohybujeme obrovskou rychlostí vesmírem na nepatrné planetě, jo? Jo? A jako, jo, jako my žijeme tak, že Země je pro nás podkladem pro veškeré aktivity. Proto jsme pozemšťané, jo? Tohle je ten nový kopernikánský obrat, který tady v IDN 1 Husserl provede. Jo? Věda, krize vědy, tak se jmenuje Husserlův poslední velký spis, je způsobena tím, že věda si od 17. století začala myslet, že skutečný je ten svět, který ona objevuje, svět těch božích zákonů, jo? Který nám původně jsou utajený, a tedy máme žít, jako bychom žili v tom světě vědy. Ale dá se žít ve světě vědy? Nedá. Jo, jako jo, tam není nic k jídlu. Jako, taky já to vždycky říkám, kdybych někdy dodržoval zásady zdravé výživy, jak je věda objevila, tak jsem dávno mrtvej. Jo? Všechny tyhle ty kampaně jsou založeny na tom, že to lidi stejně neudělají. Jo, jo, jako, tak včera jsme si notovali tady s mladou generací, všichni jsme hulili a snili jsme o okamžiku, kdy zase dojde k nějakému takovému zázraku, že hulení se stane normálním. Jo? Jako, já pamatuju dobu, kdy kouřit bylo normální a ten, kdo nekouří, je divnej. Někdy v 60. letech vydalo Solo Sušice, to byla továrna na sirky, nálepku, sirky, který měli nálepku, která měla nápis Nekuřáci, dobří v práci, zdraví jsou a neutrácí. Jo? A představte, já jsem tehdy byl filumenista. Filumenisté, to jsou takový šílenci, co sbírají nálepky na sirkách. Já nevím, jestli ještě jsou, oni navíc sirky už žádný nálepky nemají, ale tehdy byly velmi různorodé. A tahle nálepka byla strašně cenná, protože
oni museli, ta Solosušice muselo tu sérii těch sirek s tímhletím nápisem stáhnout. Jako dneska bychom řekli, to bylo politicky nekorektní, neboť kuřáci, kterých byla velká většina, a příslušníci dělnické třídy byli charakteristický tím, že najít dělníka, který nekouří, bylo šílený. A dělníci se naštvali, ale oni spíš to druhý, jo? Protože jako se tam říkalo nekuřáci dobří v práci, jako my jsme nebyli dobří v práci. Tak si to představte dneska. Jo? A jsme si říkali, ty tou rakovinou nemáte, jo? Tam dneska bylo napsáno. Dneska by tam bylo, co všechno to působí, a dokonce myslím, že jste včera říkali, že nějaký váš známý ty nálepky z toho, z těch cigaret teďka sbírá a dělá si z nich sbírku. Tak to je, prosím, pekseco si z toho udělá, já jsem zapomněl. Ano, tak pekseca v době, o které mluvím, ještě nebyla vynalezena. Pekseca taky nejsou vody jak živá. Pekseca to je pár desetiletí. Pamatuju, když bylo první pekseco. Už z toho, jak se to blbě jmenuje, je patrné, kdy to bylo vynalezeno. Jo. A to jsou nějaký spíš 60. než 70. léta. Jo? Jo. A tak. Takže teď jsme si řekli to, co vlastně potřebujeme vědět. Ještě to zopakuju. Věděli jsme a viděli jsme, že smyslem nauky o eidos, o tvarovosti, o ideách, je rozvržení soustavy eidetických disciplin, takzvaných regionálních ontologií. Abyste rozuměli, co tahle ta čistě teoretická záležitost znamená, uvedu mimo rámec přednášky příklad ze současnosti. Je zničující. Jako, proto, aby mohl fungovat systém vědy a vzdělávání v České republice, jo, musí být provedena jistá takováhle systemizace. Je to jasný? Musí být napsáno, který vědy máme, jo? Který vědy jsou hlavní, který jsou jim nějak podřízený, to musí nějakým způsobem být systematicky udělané. A teď je potřeba, aby tomu systému věd odpovídal nějaký systém oborů, které se vyučují na univerzitách. Je to tak? A teď položím zákeřnou otázku. Mají být ty dva systémy stejné? Z prostého důvodu, že úkolem univerzit je učit vědu. Vědcem se nemůžete stát bez studia na univerzitě. Univerzity jsou oceňovány především za to, jakou mají vědeckou výkonnost. Otázka je správná, jak jste ji položil. Mají být stejné? No, má-li platit to pravidlo, který platí, tak nejenom, že mají být stejný, musí být stejný. A jsou? Nejsou. No, ale jako neuvěřitelným způsobem nejsou, protože jedny dělala jedna komise, a druhý dělala druhá komise, jo? A jako ty komise nezajímalo, co se dělala ta druhá komise, jo? A teď platí pro univerzity, včetně naší univerzity a naší fakulty, platí který ten předpis? Ne, no platí oba ty předpisy, protože univerzity jsou hodnoceny podle toho, co učejí a podle toho, co bádají. Jo? No ale ty dva systémy jsou nekompatibilní. Některé vědy v těch systémech nejsou obsaženy. Teda shodou okolností nejdůležitější disciplina z hlediska naší fakulty antropologie
Není ani v jednom z těch dvou. Jo? Antropologie není v tom systému věd. Jako z prostého důvodu, že jednotlivá vyučující pracoviště jsou v případě etnologie zařazena pod historii. Jo. A v případě sociální antropologie pod sociologii. Jo. No. Jo. Ale mohli by být taky zařazeny jinak. Jo. Jako neuvěřitelný bordel, jako s kterým si vůbec nevíme rady. Jo. A jako za posledních půl roku se ty dva seznamy třikrát změnily. Jako každý z nich platí autoritativně a na furt, jo. Ale málo který, teda ani jeden nevydržel díl než dva měsíce zatím, ani ten další nevydrží, jo. A jako od tomu skutečně jako nemůže být jinak, protože prostě žádná taková, jakoby, jo, já jsem tady ukazoval, co to je pozitivistická klasifikace věd, velmi podrobně. To už dneska nikdo neví. Jo, jako, někdy mám pocit, že jsem jediný člověk v Praze, který takhle přemýšlí. Jo, ale jako to, co chtěl udělat Husserl, je jako tuhle tu klasifikaci nahradit jinou klasifikací. Rozlišit ty vědy, které jsou o Eidos, ty vědy, které jsou, a jo, třeba obrovský problém, před kterým stojíme, je, že na univerzitě i na naší fakultě se učí obor sociální práce. Hm? Je to věda? No není, no, to bych, rozum by to řekl, ale co z toho plyne? Z toho plyne, že se nemůže učit na univerzitě. Jo? A jsou potřeba lidi v oboru sociální práce, kteří budou mít univerzitní vzdělání. No, to jsou jedni z těch nejpotřebnějších. Jo. Co s tím uděláme? Co jsme s tím zatím udělali? Teď už sociální práce, věda je. Protože jako o tom, co je věda, rozhodne posledně nějaká komise. Konec konců víte třeba hra na housle. Je to věda? No, pozor, nemůžeme úplně jako říct, že není. Znamenalo by to, že se nebude na univerzitě vyučovat. No. Je to zvláštní tvůrčí disciplina. Je to vlastně konec konců, ona to věda je, protože to je těžký. Hrát na housle. No, ty, co hrajou na housle jako vědecky, na Akademii hudebních umění, jo, to už musí. Jako, rozumíte, jako do tohohle toho systému pak vrazí spousta takových motivů, jo, protože máme, dneska už se teda neříká, že se hodnotí školy podle vědy, vědeckého výkonu, ale říká se podle tvůrčího výkonu. Jo? No ale třeba ten tvůrčí výkon se vykazuje kvantitativními metodami, které spočívají v tom, že se sleduje citovanost příslušného autora. Jo? Jako, jo, no, ale já jsem tady říkal, jaký potíže s tím můžou vzniknout. No ale nic, prosím vás, na tohle zapomeňte. Jo? Tím byste se jenom otrávili. Jako musím říct, že to teda je, to není zlá vůle. Jo? To je opravdu problém, který se v tom v různorodém terénu nedá vyřešit na koleni. A vůbec se nedá vyřešit tím způsobem, jak to jako rozhodujou ty, jo. Když se vymění vláda, vymění se ta rada vlády pro vědu a výzkum, a ty kritéria se změnějí prostě, jako, jo. Když šel pan profesor, on se jmenoval, ježišmarja, kunsthistorik středověkách,
když šel do penze jako vedoucí katedry uměleckých dějin na Filozofické fakultě a byl středověkář. A po něm přišel Wettlich, který byl přece. Tak se program té konzistorie radikálně překopal, zatímco předtím dělali všichni víceméně středověký umění, teď začali dělat 19. a 20. století. To je celá průser. Jo? No ale jako, aby ta katedra byla tak velká, aby tam mohly být zastoupeny všechny ty obory, no kdo by to zaplatil? Jo, takže teď najednou vidíme, že to, že se to Husserlovi nepovedlo, ono se mu to z praktických důvodů povést nemohlo, protože ty institucionalizované systémy, jak se řídí vědeckost, jo, ten obrovský provoz, které se vědy změnily, to, co je předmětem toho druhého textu, který jsem tady dneska doporučoval, té Heideggerovy přednášky o obrazu, věku obrazu světa, jo, to jako nedovolí takovéhle změny systémové. Jo? Takže říkali jsme, je potřeba rozvržení soustavy eidetických disciplin, regionálních neboli oblastních ontologií. Jo? To je to nejdůležitější. My musíme definovat ty vědy, které jsou rámcové. Jak to máte v Grantové agentuře České republiky? Tam jsou 4 regionální ontologie. Jedna se jmenuje. Jsou 4 oblasti věd. Jedna se jmenuje. No zkuste to. Jedna se jmenuje přírodní vědy. Druhá se jmenuje... Ano, to je až třetí. Ta druhá, ale to je dobře, no. Jedna se jmenuje společenské, třetí skupina. Nejsou žádný. Nejsou žádný. Jo, technické vědy jsou taky, ano. Jo, ono je 4, je jich 5, pardon. Jo, technický, ano. Technické vědy je druhý. Ještě nemáme 2. No jo, který? Prosím? Lékařské. Ano, lékařský jsou vědy. A lékařské vědy nejsou přírodní? No nejsou. Jo. A ty poslední? Když máme technický... Umění taky. Umění. Ne, umění. Grantová agentura České republiky umění nepodporuje. Jo, zaplať pánbu. Ale jo, jako na to je jiná agentura a jo, jako a poslední jsou zemědělské vědy, víte? No, jo, jo. No jo, ale zemědělské vědy nejsou přírodní. Na půl. No, technické vědy nejsou přírodní. No, jo, jo, jenomže teďka, jo, kolik má kdo dostat peněz? No ne, no to, jako to, o té věci téměř nemůže vzniknout diskuze, jo. Musíte to rozdělit procentama a teď je jenom otázka, jestli se to udělá realisticky, nebo nominalisticky. Realisticky je to tak, že řekneme, že budou potřeba, že nejdůležitější jsou který vědy. Já jsem jednu dobu byl členem předsednictva rady grantových. Jeden z těch 5 lidí, co je nejvejší struktur za společenské vědy. Tehdy tam byla ta lékařské vědy, tehdy docentka Siková, jo, teďka má takový docela malér, ale ta se tam proslavila výrokem, že jo, mezi námi 5, že se musíme dohodnout tak, že nejvíc peněz dostanou lékaři, protože je všichni budeme jednou potřeba. Všichni jsme tam už přeci jenom byli, já jsem byl nejmladší v té radě a to mi bylo
nějaké 50. Jo? Ty ostatní byli všichni opotřebovanější. Jo? No, to nebyl úplně argument, který tam měla použít, navíc ona byla jediná ženská mezi náma, jo, ale jo, to je opravdu otázka. A musí být stanoveno napevno procento, proto je to realistické, kolik ty vědy dostanou. Nominalistický kritérium je, že se veme, kolik se podá projektů a to procento se vypočítá podle podílu těch procentů na celkových penězích. Jo, když tyhle vědy mají 1000, tyhle 1500 dostanou, tyhle o trochu víc než tamty. To ovšem vede k tomu, když to takhle uděláte, že se vyplatí psát plonkový projekty. Jo? Protože jich pak budete mít v té oblasti, všichni kamarádi napíšou každý 3 projekty a bude mít projektu hodně, takže posléze ty, který jsme mysleli vážně, všechny projdou. Jo? Úplně nejde. S tím pevným procentem si můžeme říct, jak to dělají v rozvinutých zemích. Jo? To vypadá rozumně. Jo? No jo. Ale například pak to znamená, že společenské vědy nedostanou prakticky nic. Protože průměr, který dostávají v těch rozvinutých zemích, je 8%. Jo? U nás to za mýho úřadování bylo 13 až 15. Jo? Protože jsme uzavřeli takovou dohodu. Rozhodlo o ní to, že jsem upozornil na to, že procento, který se dává z národního důchodu na tyhle záležitosti v těch rozvinutých zemích, je velmi odlišné od procenta, které se dává u nás. A navíc tam na ty společenské vědy jsou další kapitoly, které se z toho dají uplatnit. Uvedl jsem příklad Finska. Jo? No, a takhle to nějakou dobu fungovalo. Jo? Ono to jinak než pragmaticky v té skutečnosti nemůže vypadat, ale musíme mít nějakou představu, jak to ontologicky vypadá, jaká je ta struktura. Hmm? A tedy v přirozeném postoji, charakterizovaném vírou ve svět, tomu Husserl říká generální teze přirozeného nazírání, se pak rozvrhují vědecké disciplíny. Toto a priori je, jak jsme viděli, a priori pro všechny možné světy. Ano? Pro univerza myslitelná vůbec a stojí nad veškerou nahodilostí. Tohle je předmětem v Praze vydané Husserlovy knihy Erfahrung und Urteil a dopracováno v Ideen to není, ale Patočka to samozřejmě takhle dopracoval. Nebudu dál tuhle věc specifikovat, to je příliš jako náročný na další studium, ale já jsem, ta moje obšírná komentář, ten můj obšírný komentář je dán tím, že vidíte, že to není nějaká teoretická vymyšlenost, blbost, jako, jo, která se vždycky nějak udělá. To je vážný problém, ačkoliv od té doby, kdy s tím ten Husserl přišel, v té věci nedošlo k žádnému pokroku, akorát to je čím dál horší a horší. Nejenom v českých podmínkách, všude. Ano. Tedy hlavní smysl obšírné expozice nauky o Eidos ve spise Ideen 1 je upozornění na a priori charakter zjevování se poznatelnosti, který patří k podstatě světského soucna, světské předmětnosti, jo? Tedy toho, čím je svět jakožto celek smyslu našeho života. A s předchozím souvisí, že pojmový pár transcendence a imanence, který je vybudován v ideji fenomenologie, jak jsme viděli, je nyní zatlačen do pozadí pojmovým párem světskost,
transcendentálnost. Jo? Místo toho imanentní, vnitřní, teď říkáme světský. Bytí světa, bytí transcendentálního vědomí. Jak tento pojem světa vykládá Husserl v Ideen 1? Svět je vyložen jako okolí hmotné přírody, bez konce rozložené v čase a prostoru, předchůdně v předmětnosti a samozřejmosti dané. Danost světa má prázdné centrum v tom, co je názorně přítomné, ale neomezuje se na ně. Nýbrž podstatný je spolupřítomný okruh více méně určitě vědomého, posléze obklopený temným horizontem neurčité skutečnosti. Tato neurčitá skutečnost je důležitá, jako je to danost eideticky nezbytná, neboť právě v této nekonečnosti, v tomto rozestírání se horizontu, je danost světa myslitelná, když je nekonečná. Ano? Časová extenze je proti této extenzi prostorové v Ideen zdůrazněna až druhotně. To později bude Husserl modifikovat. Tedy praktické charaktery jsou traktovány z hlediska polarity věcní svět a svět hodnot, statků a praxe. Spolubližní a zvířata jsou spatřovány v podstatě jako hmotná těla. Ideální okolí, matematické předměty a tak dále, je traktováno v soustahu k spontánním činnostem vědomí, takže není předchůdně dáno jako stálý horizont. Husserl ustoupil ze svého realismu. Jo? Totéž, co je pro mne v mém okolí, platí, jak vím, a patří to k mému subjektivnímu okolí i pro druhé subjekty. To vše je možné shrnout pod titulem generální téze přirozeného postoje. Svět jako skutečnost je vždy již zde, nejvíc je sem tam jiný, než jsem si myslel. To přímo řekne Husserl. Svět je sem tam jiný, než jsem si myslel. Víte, ten, kdo z nás nebyl v Antarktidě, jako by prožil velký šok, kdyby se tam ocitnul. Svět je tam opravdu jiný, než si myslíme. My dneska už jsme v jakýmsi zvláštním způsobem v Antarktidě byli všichni, protože jsme to viděli v televizi. Ale on ten zážitek toho, co vidíme v televizi, jak se ty hory ledu hroutěj do toho oceánu, jako to je působivý, ale s tím skutečným zážitkem to asi není srovnatelný. Jo? Ale rozumíme si, že ke pojmu světa znamená to, že on je nám více méně znám, ale jsme si vědomi toho, že jsem tam je jiný, než jsme zvyklí. Proto můžeme v přeneseném slova smyslu mluvit o tom, že v Americe jo, je jiný svět, trochu jiný svět, jako zpívalo se za mého mládí. V Americe, tam je blaze, tam se dobře žije, tam se jenom Coca-Cola, rum a whisky pije. Americe, tam je blaze, tam se podívám, tam se jednou podívám na bleju kýbl. Kýbl na bleju kýbl na bleju, jo, má to několik slok, ale a končilo to Američtí, až k nám přijdou na návštěvu v Američtí hoši, přijedou k nám na trakách a s plnými koši, budem chlastat Coca-Colu, budem zpívat bebop, to bude ta pravá svoboda na bleju kýbl, jo. No, to bylo všem v době, kdy nikdo z nás nepil Coca-Colu, nikdy, jo, ale měli jsme o ní tenhle ten sen.
Ale jo, měli jsme dokonce sen o tom, že ten americký svět je nějak podobný tomu našemu světu reálného socialismu, to byl ještě ten původní socialismus. A jo, ale je trochu jiný. V tomto případě jsme si mysleli nejprve bláhově, že je lepší než ten náš. Ti, kdo se z nás do té Ameriky, já jsem nikdy nebyl v Americe a jsem tomu rád, jo, jako viděli, že ten svět jako je, lišej se od sebe. Jo, jo, tak. Generální teze, svět je vždycky zde, sem tam je jiný, než jsem si myslel. Tato generální teze není zvláštní jednotlivý akt, ale patří k přirozenému světu jako nezbytný stálý korelát. Je to něco takového jako v hudbě, předznamenání, jo? Dva křížky, čtyři Bčka. Jo? To znamená, že se transponuje ten zápis do nějaké úrovně. Husserl používal tohodle toho termínu, byl znamenitý muzikant. Ano, Husserl tedy tvrdí, ať výslovně či nevýslovně, může být tato generální teze stejně vyřazená jako výslovná teze soudová, jo, v rámci epoche. Můžeme s ní zacházet jako s jednotlivými poznatky, které můžeme suspendovat. To předvedl v názorné formě Descartův přístup metodické skepse. Tento pokus náleží do sféry absolutní svobody. Tím spíše je možná ta modifikace tohoto pokusu, která neprovede prosté škrtnutí, popření existence světa, jak to doporučil Descartes, ale je pouhou suspenzí jeho platnosti. Husserl zeslabí Descartovskou metodickou skepsi tak, že vytvoří operaci, kterou nazve epoché, zdržení úsudku. Tuto epoché neprovádí Husserl za stejným účelem jako Descartes, aby získal naprosto platné premisy pro vědy o světě, ale aby získal výslovně vypreparování absolutně nepochybné sféry světového soudce. Nejde tedy o oblast nepochybnosti v světovém soudcnu, nýbrž jde o novou, naprosto nepochybnou oblast soudcna, která dosud nikdy nebyla nahlédnuta a zahlédnuta a nevykázala jí zatím žádná disciplína. Účelem tohoto nového pseudokarteziánského postupu epoché je, že každé soudcno se nám nepochybně dává ve vněmu. To je ve způsobu, jakým je přítomno v originále před pohledem vnímajícího. To je prožitek. Prožitek ve smyslu čistého, fenomenologicky redukovaného prožitku je dán takovým způsobem, že objekt, to, co v prožitku vnímám, je v něm reálně obsažen. Děje se to. Nemůžu reálně vnímat svoji manželku, jo, která tady teďka není. Jo. Mohu o ní předpokládat, že je ve své pracovně v pátém patře, jo, ale originálně vnímám Felixe tady proti mě sedícího a vás všechny. Ano. S tím souvisí další okolnost, jo, ještě moment, ještě jednu poznámku. Jaká je naproti tomu samodanost hmotné věci? Její způsob, její vněm, kterým se nám ukazuje, hmotná věc, to platí i pro fyzikální věc, nemůže zásadně z podstatných důvodů být dána a vnímána. Jo? Protože
Hmotná věc je něco jiného, než to, co vnímám. Já vnímám jenom jednu její stránku. Jo, jako to, jak vždycky říkám židle, mi říká, tohle je to Heideggerovo interpretování toho, co byl Husserl. Židle mě říká, jsem volná, můžeš si na mě sednout. Tadle říká vám, nejsem volná, sedí na mě pinc, jo, jako museli byste ho zvednout a vyhodit. Ano, no. Každá hmotná věc je dána a může být dána jen v perspektivách. To je husserlovský objev. Jo? V perspektivách. Žádná perspektiva nám nedává věc celou. Každá odkazuje k dalším a dalším souvislostem. Ta židle odkazuje k materiálu, z kterého je vyrobená, ten materiál odkazuje ke své chemické, fyzikální a já nevím jaké struktuře, zároveň ta židle odkazuje k návrhu, kterým byla umělecky zpracována a vytvořena, jo? Odkazuje k opotřebovanosti, nátěrům, odkazuje k inventárnímu číslu a souvislosti, jo? Všechny tyhle ty poukazy, tu židli můžeme takhle v perspektivách zkoumat a ty perspektivy se nevyčerpávají. Jako, naopak se před námi otevírají. Ta židle je součástí nějakého katalogu všech předmětů, které tvoří vybavení této budovy. Ta budova odkazuje ke svému staviteli, jo, k systému školství a jo, jako furt to jde dál a dál. Klene se to před námi do nekonečna, které je jenom přirozené nekonečno, protože my v tom můžeme nějakou dobu pokračovat, ale posledně nás to unaví a jdeme na oběd, nebo usneme, a nebo umřeme. Jo, jako ale to, že to je nekonečné, je s ohledem na to, že možná by v té věci, kterou dělám já, mohl někdo přijít na mé místo a pokračovat v ní. Ano. Tedy prožitek není dán na rozdíl od věci skrze perspektivu. Prožitek je dán sám v sobě a proto je prožitek samodaný, zatímco věc samodaná není. V podstatě zvláště stavěných způsobů prožitků můžeme říci, náleží k nim to, že to, co je v nich intendováno, jako míněno, je uvědoměno jako věc v prostoru a k její podstatě náleží ideální možnost přecházet v jisté uspořádané rozmanitosti vněmové shodné struktury. Tento rozdíl podle Husserla není rozdílem neúplné a úplné danosti. Ani prožitek není dán jako kompletní. Jo, on je dán jako fáze v toku. Proto se ukáže v další etapě, a to budeme dělat dál, tedy zjistím tu práci příští semestr, následující kapitola ve výkladu fenomenologie vnitřní vědomí času. Jo, to, jak v čase žijeme, k tomu ten okamžik v toku, jo, to je přítomnost. Jenomže přítomnost, to je to, co ještě není, tedy budoucnost, a to, co už není, tedy minulost. To teď je mezera mezi přítomností a budoucností a my žijeme v té mezeře, v té díře, jako mezi minulostí a budoucností. To je to zvláštní. Jako animália nemají přítomnost, animália mají jenom přítomnost, nemají budoucnost a minulost. Bozy z definice, jak to je? Pro bohy je všechno přítomné naraz. To znamená, oni nemají tuhle tu naši strukturu. Tahle struktura není rysem skutečnosti. Ona je rysem našeho prožitku té skutečnosti. Jo? My čemukoliv rozumíme proto, že jako věříme,
že to, co si tady teďka cucá tušku, jo, je totožné s tím, co před chvilkou si tu tušku necucalo. Sedělo to trošku v jiné podobě. Je to stejná bytost, Felix Geissler, jo, na který teďka koukám. A jo, jako, to je strašně důležitá souvislost, uvědomit si dokonce. To je ten stejný člověk, s kterým jsem včera pil španělské brandy, jo, ale jo, jako to je důležitý prožitek. Zatímco, víte, já to popisuju zejména na té své zkušenosti ze psy. Já jsem včera definoval, jak naše Majda prožívá ten okolní svět. Pro Majdu se lidi dělejí na dvě kategorie. Jo, lidi jsou důležitější než ostatní tvorové, protože jsou lidi bez tašek a s taškama. Lidi bez tašek jsou v zásadě spíše nezajímaví. Jo? Zatímco lidi s taškama jsou velmi zajímaví, protože v těch taškách nosejí něco pro pejsky. Jo? A teď se ty lidi, kteří mají tašky, lišej v tom, že jedni jsou dobří, a druzí nejsou dobří. Ti dobří těm pejskům, tedy zejména Majdě, ty věci, které mají v těch taškách, ochotně poskytují. A jo, ti špatní si je nechávají pro sebe nebo pro nějaké jiné pejsky. A tudíž je potřeba na ty, který nedávají pejskům, je potřeba vyvinout určitý sympatický nátlak, aby ty věci vydali. To, což dělá s tím, že vrtí ocasem, tím ty feromony, které vydává jeho zadní část těla, rozptyluje do prostoru a toto jsou přirozené sympatické feromony, takže ona si myslí, že my cítíme, jak nás má ráda. Jo? Ale jo, zatímco ten, kdo už ty věci dával a ještě tam něco v té tašce má, jo, tak tomu je třeba děkovat volizováním a jiným a jinýma takovýma pozornostma. A jo, jako důležitý například pro to jednání s tím psem je, že když už tu tašku máte, tak je obrátit jí z hůru nohama a ukázat jí to, co ukazovali těm policajtům. Máme holé ruce, to já ukazuju naší Majdě, už nic nemám. Jo? Už ti nic nemůžu dát, jo? Jsem nezajímavý. Jo? A v tu chvíli ona mě nechá být a jde si lehnout. Jo? Ale jo? To je jinak prožívaný svět, než ho máme my. Jo? Minulost a budoucnost, to je dokonce tak, že i ten člověk, který v minulosti neměl tašku, jí v budoucnosti mít může. Jo? A tudíž jako pamatovat si nějak, zvláštně, že tenhle ten člověk je dávač a tamten je nedávač, to není praktický. Jo? Má se předpokládat, že i ten, který jednou dává, po druhý dá taky, ale i ten, který nedává, by příště mohl nějakým způsobem zasáhnout. Tedy prožitek není nikdy kompletní, je nám dán jako fáze v toku. A my mu rozumíme jenom v té neadekvátnosti. V prožitku nám nemůže být dána hmotná věc. Rozdíl mezi daností věcí a daností prožitku není tedy rozdíl úplnosti a neúplnosti, časové extáze a časové okamžitosti, ale je to rozdíl bezprostředního a zprostředkovaného, mezi sebou daného a navzájem na základě něčeho jiného daného. S tím souvisí další okolnost. Přes všechnu neúplnost je prožitek nepochybný, jak jsme ukázali. Je naprosto protismyslné představovat si, že by naše já ve svém prožívání mělo o sobě samém veskrze jenom fantazii. Že by fingovalo ty prožitky veskrze. K tomu prožitkově absolutně zachycovanému nepatří totiž naše vlastní fyzická tělesnost.
naše vlastní fyzická tělesnost je vůči nám transcendentní, neméně transcendentní než jiná vnější věc. To všichni máte vyzkoušené. Jako, když začnete své tělo příliš poslouchat, jo, tak nevstanete z postele. Jo, jako tělo vám ráno, když se probudíte, tak vám říká, ještě chvilku, ještě jen si na chvilku sedneme, jen co se ohřejeme, hned zase půjdeme. Kdo pak to říká? To jsou ty jezinky u Smolíčka Pacholíčka. Nikdy nepůjdou, sežerou Smolíčka. Jo, jako vy musíte jako tomu svýmu tělu nějakým způsobem poručit, jo? Jako, samozřejmě není to bez meze. Jako, když poručíte tomu tělu po 45 kilometrech běhu, aby běžel dalších 45 kilometrů, no tak mnohé tělo v takové chvíli skolabuje a jako ukáže se, že už ty síly tam nebyly. Nejlepší je jako ty testery, já jsem to tady říkal, ty profesionální cyklisti, který mají přístroje, který jim snímají tlak a on ví, že od určitého pásma svýho tepové frekvence je schopen čtvrt hodiny jet v tom pásmu. Pak to se vyčerpá a nutně poklesne. Lišejí se ty cyklisti na ty, který to chtějí vědět a na ty, který to nechtějí vědět. Protože úspěšnější jsou ty, spíš ty, který to nechtějí vědět. Jo? Teda takový jezdci, jako je Froome, nebo byl Armstrong. Jo? A Armstrong, jak se posledně ukázalo, protože to byl těžký feťák, tak to měl všechno spočítaný a vybalancovaný. Fruma nikdy nechytli, takže nemůžu říct, že to je feťák, ale jedná podobným způsobem. Jo? Ty přesně vědí, co si s tím svým tělem můžou udělat. Ale takový blázni, jo, který se dokážou prostě úplně vytočit, jo, ty obvykle vyhrajou. Jo? Ale někdy taky uhynou. Ano. Naproti tomu věčná existence není nikdy existence, kterou danost považuje za nutnou. Danost, tělesná přítomnost, tu věčnou existenci nezaručuje. Vždy je možné, že to, co je přítomné, se ukáže iluzí, halucinací, souvislým snem a tak dále. Vše, co ve světě věcí, ve světě reálí vůbec pro mne existuje, je principiálně pouhá presumptivní skutečnost. Já prostě předpokládám, že to tak je. Víte, my jsme všichni ráno předpokládali, že ta přednáška se dneska koná. Jo? A jako, to není vůbec zajištěný. Jo? Jako, mohlo se cokoliv stát. Jo, ale jo, všichni jsme sem přišli. Zároveň já jako prakticky u všech vás vím, že sem patříte. Jo, takže předpokládám, že mezi vámi není terorista. Ale mohl by být. Dokonce by to byl někdo z těch, který znám, a nikdy bych o nich nepředpokládal, že jsou teroristi. Ale v tom mě do vyskočí a začne střílet z Kalašníkova. To se může stát. No, jako, kdyby jsme to bývali, znáte ten film Knoflíková válka, jo? Ten chlapeček, jak se vrací z té knoflíkové války bez knoflíku celý nahatej a říká, kdyby jsem to byl věděl, co se mi tam v té knoflíkové válce stane, tak by jsem tam nechodil. Jo? No, takže my všichni, kdyby jsme věděli, co nás čeká, tak bychom se asi vůbec nenarodili, jo? Jako na narození je nejpozoruhodnější to, že tomu člověk nemůže zabránit. Dokonce to patrně nemůže ani příliš urychlit, ale jako zdá se, že do tohoto světa se z tamtoho světa mateřské dělohy
těm novorozenatům moc nechce. Jo? Dokonce, kdyby je nepleskla ta porodní bába po zadečku, tak by možná ani nezačali dejchat, radši by se udusili, než by v tomhle světě byli. To vedlo Heideggera k tomu termínu vrženost, že jsme do světa vržení. Jo? Ocitli jsme se tu bez vlastního přičinění. Tedy zkratkovitý důsledek, který Husserl na základě těchto zjištěných skutečností provede, je myšlenka, že teze světa je nahodila. Že teze světa stojí proti tezi mého já a života mého já, která je nutná, zatímco teze světa je nahodila. Jo? Jako bychom si ty světy mohli skutečně vybrat. Jo? To my úplně naraz nemůžeme. Jo? Jako, teda, můžete si vybrat dneska poměrně snadno, že si vyberete ten americký svět a necháte tento český svět za sebou. No, koupíte si letenku do Spojených států, odletíte tam, jo, ale pozor, jako, jo, hned budou na vás chtít jako nějaký vízum, jestli je takový nebo onaký, jo, ale to není tak, že to je úplně čistá volba, jo. Kdybyste tuhle volbu chtěli uplatnit za bývalýho režimu, tak by to dříve nebo později znamenalo, že vás zastřelej. Jo, buď na tom letišti vás vůbec nepustili tohle, takže přes dráty. Jo. Není to tak, že ta teze světa je nahodilá oproti té tezi mého já, která je nutná. Tento všechno tělesné in persona, samodané v oblasti věcné, může též nebýt. Žádný samodaný prožitek nemůže nebýt. Tento podstatný zákon spočívá na předpokladech, které Husserl výslovně neformuluje, ale které je důležité vytknout. Tyto předpoklady Patočka formuluje takto. Veškerá danost světa je buď v něm věcí, nebo je fundována, založena na tomto věmu věcí. Za druhé, věc je podstatně jenom synteticko-transcendentální zprostředkovaná realita. Není formou nahodilého našeho reálného světa, ale patří k formě jakéhokoliv libovolného světa vůbec, neboť je to nejen regionální pojem, ale je to regionální pojem jako vodítko a pravidlo naší skutečnosti. Tyto Husserlem nevyslovené předpoklady, zejména předpoklad druhý, vysvětlují podle Patočky, proč nauka o eidos jako nutně a priorní struktuře, která je předpokladem všeho vědění o faktech, je v ideen předeslána vlastní filozofické doktríně. Doktríně o fenomenologické redukci. Metodě získání čisté imanence, absolutního bytí a rozumu vůbec. Husserlovi totiž ta souvislost byla samozřejmá. Dokonce do té míry samozřejmá, že při expozici nauky o eidos opomenul upozornit na to, že základní regionální pojem věc je struktura světa, či lépe světů. A že to učinil teprve v dodatku, ideen 1, v kritickém přídavku, a tento přídatek byl uveřejněn až po zůstalosti. Ano. Tedy v této úvaze Husserlově, my to stihneme, to je příjemné, v této úvaze je zanedbán fakt, že nebyl vyložen svět jako jednotné univerzum kompatibilních možností předem,
Takže regionální pojmy nejsou podány jako univerzální struktury světa. Tady si uděláme poslední přestávku v tomto kurzu a vrátíme se ještě na poslední dvě stránky toho výkladu. Pokud se nám to povede stihnout rychleji, skončíme tu přednášku dřív. Pokud se nám to nepovede stihnout, to by bylo mojí vinou, zakecáním, tak za trest to budu muset stokrát opsat a všem vám poslat ten zbytek. Tak, 10 minut pauza. Uf.